Dneska je 19. února 2022 a já dávám prostor Radku Novotnému, zakladateli nadačního fondu Pravda o vodě. Takže já bych měl na vás pár dotazů. Co se děje kolem vody v Ostravě? Dobrý den. Děkuju za pozvání, jak na schůzku, tak i za otázku. Ta záležitost je celkem prostá. V České republice v podstatě dobíhají provozní smlouvy v řadě vodáren, které se týkají vody, a v Ostravě právě tato situace nastala. Právě protože nastala, tak jsem vlastně koncem roku 2021 požádal nebo informoval všechny zastupitele, že se nám tady rozjíždí takové po republice takový šlendrián, kdy se objeví těsně před koncem smlouvy nějaký výkuk, který předloží návrh prodloužit tu smlouvu s koncerny o 10-15 roku. Většinou se to děje těsně po volbách, anebo těsně před Vánocemi, kdy ti zastupitelé a občané nejsou tak pozorní. A ono se to tam objeví na tom zastupitelstvu skryté do nějaké podoby, kdy vlastně občané ani neví, že se ta smlouva prodlužuje. A to si myslím, že přesně nastalo v České republice v řadě regionů a teď zrovna v Ostravě. A právě proto, že to nastalo, tak jsme se začali tou problematikou hodně zabývat. Nastudovali jsme v podstatě, co bylo zastupitelům předloženo, a z toho nám vychází některé neuvěřitelné věci, na které chceme občany upozornit. Teď jste mi nahrál na otázku, jak se to vyvíjí, a je pravda, že Rada města Ostravy rozhodla za pouhých 48 sekund? No, to je jeden z těch věcí, kterou jsme zjistili, když jsme šli do detailu toho, jakou formou se to projednávalo. Pak jsou tam další věci, že zastupitelé někteří žádali o celkem jasné logické důkazy, které by chtěl každý vlastník, který spravuje řádně majetek, to znamená nějaký plán budoucího fungování té vodárny v případě, kdy bude v rukou měst nebo kdy bude v rukou koncernu, a nic takového prostě ty zastupitelé nedostali. Pak jsme zjistili, že tam argumentuje šílenými věcmi, které jsou dost často nepravdivé, a takové argumenty typu populistické, typu město to neumí a máme dost komunálních podniků, nebo úplně největší pecka je, když člověk, který, nebo lidé, kteří sedí v orgánech komunálních fabrik, říkají, že ty komunální fabriky jsou špatně řízeny, tak k tomu asi není moc co dodat. A úplně podle mě pro občany absolutně neakceptovatelné je tvrzení, že občanům je úplně jedno, kdo jim vodu prodává a kde končí peníze, které za vodu platí. To je prostě, myslím si, že jestli toto řekne někdo, tak že nemá v politice co dělat. Mají to ještě občané v rukou a co pro to mohou udělat? Mám na mysli teda Ostravany. To je hodně dobrá otázka, protože prosím vás, to je to zásadní. Samozřejmě, že mají. Chtěl bych upozornit na jednu věc. V Paříži, v Berlíně koncerny dostali padáka. Lidi si to vydupali, samozřejmě ve spolupráci podpořili rozumné politiky, organizovali referenda, vytvořili prostě peticemi tlak na politiky. Jasně řekli, pokud budete se chovat tak, jak se chováte, tak tam prostě nebudete. A pomohli těm rozumným politikům, a oni existují, prostě prosadit tu nápravu. A nemyslím si, že politici Paříži nebo Berlíně nebo v dalších x městech ve Francii jsou nějací idioti, kteří nechápou, jak to tady má fungovat, a vůbec nechápou, co je pro občany a pro město výhodné. To je úplně to nejzásadnější, co vlastně občané můžou. A tady existuje institut, který je v tuto chvíli již v Ostravě spuštěn. A to je proces, který znamená vyhlášení místního referenda s zásadní otázkou: chcete, aby tu vodu prodávali městská vodárna, nebo provozovali vodovody, kanalizace městská vodárna, anebo aby peníze, které platíte, nekončily v zahraničí? Pokud ano, přidejte se. Takže já k tomu mám výzvu, k těm občanům. Je vás 280 tisíc v Ostravě. Všech. Samozřejmě ne všichni jsou dospělí, ale vy dospělí. V podstatě toto můžete úplně zásadně ovlivnit, protože vy, když dáte dohromady 14 tisíc podpisů pod to referendum, tak ono je právně závazné pro ty politiky. A prosím vás, těch 40 politiků, kteří o tom rozhodli tak, že to má být v zájmu koncernu, tak ti jsou vázáni tím vaším právním názorem, tím vaším požadavkem, a musí zrealizovat to,
že ta voda bude spravována městskou vodárnou a vaše peníze potečou do trubek a ne do ciziny. Já tady mám internetovou adresu www.pravdauvodě.cz/ostrava-referendum. Můžete k tomu něco říct? Prosím vás, to referendum organizují tady zastupitelé a občané Ostravy. Nadační fond tomu jenom pomáhá, ale pomáhá tomu svou zkušeností, kdy podobné referendum jsme pomáhali řešit i ve Zlíně, kde bylo úspěšné. To znamená, dělají to vaši lidé, kteří tady bydlí, kteří tady žijí, a pokud se k tomu přidáte, tak vlastně tě hájíte sami vaše zájmy. Ta voda, ta se vás týká úplně každého, ona se týká každého, protože pozor, je to precedens i pro další města v České republice. V každém případě děkuju všem, kteří pochopíte, že ta voda není samozřejmost a že pokud se nebudeme bránit tomu, co se tady děje, no tak hold poneseme důsledky v drahé ceně vody. A pro Ostravu to například může znamenat až 100 milionové dotace. Když se to dobře vyřeší a nastaví, tak to může znamenat až 100 milionové dotace z Evropské unie. To je vše, děkuju. My příští týden ještě budeme na tohleto téma vysílat s Václavem Kubínem a já myslím, že tam budete i vy a ještě jeden zastupitel tady z radnice, takže tam to všechno proberem a řekneme vlastně ještě jednou, co ti lidé mohou pro to udělat. Jo? Já ukážu tu adresu teďka. Tady je www.pravdauvodě.cz/ostrava-referendum. Tam najdete potřebné informace. Já vám děkuji za váš čas, za váš vlastně čas, který věnujete boji, někdo říká s větrnými mlýny, ale vy máte už výsledky prostě za ty roky. Vím, že to není jednoduché. Prosím vás, já jsem strašně háklivý na slovo větrný mlýn, protože v České republice ovšem rozhodují občané. Nebo lidi, politici, ale vždycky jsou to konkrétní lidi. Neexistuje žádný větrný mlýn. Prostě zaprvé, když se něco blbě nastaví, tak to, co je blbě nastaveno, pokud se rozkryje, zjistí si, že to je blbě a nastavili to lidi, tak to lidi můžou změnit. A druhá věc, pokud máme někde darebáky, kteří prostě s náma vydrbávají a spolehají na to, že se nespojíme, že prostě se nebudeme bránit, no tak jim prostě doložme, že jsme schopni se bránit, samozřejmě argumentačně, korektně, s důkazy. Určitě se pobavme o tom názoru jedné strany, druhé strany, ale nikdy to není o tom, že existuje nějaký větrný mlýn, který se nedá porazit. Většinou je to pozor, většinou je to o pár darebácí. Já jsem moc rád, že jste na to takhle zareagoval, protože to nám říkají politikové, že s tím nic neuděláme, že bojujeme s větrnými mlýny, říkají nám to policisté a tak dále. Takže děkuju, že jste to prostě postavil do reality. Tak to je. Takže lidé, je to vašich rukou v Ostravě, záleží jenom na vás. Já myslím, že těch podpisů je potřeba cca 14 tisíc, není to moc. Nějaké už jsou vlastně. My už v tuto chvíli, prosím vás, máme řadově tisíc podpisů v tuto chvíli šlo přes jenom nadační fond. Jsem přesvědčen, že nějaké 3-4 tisíce už budou mít i lidé, kteří to sbírají fyzicky v městě Ostrava. To znamená, předpokládám, že chybí tak 2/3. Tak to je hezké, to je hezké. Já vám moc děkuju. Taky děkuju. A přeju krásný zbytek dne. Díky.